Aronek má tady větší slečnu, že? Kdyby těch... Ne, to je dobrý. A ti dá chování aspoň trochu. Nebo ty už ropa má nevíc, co? Tenka. Aronek. To je ono, to listí, že? Nejsou od blata, že? Jen kouká, kde je další pejsek. To výběro. Ale když se s ním přímo někdo nezačne hrát, tak ona stojí, co mám dělat, neví proč se nehýbe a oni furt lítají kolem ní a ona jenom stojí. To ten klíkat a tahá. Jak je vázaný.